Městská knihovna v Praze se v průběhu listopadu zaměřila na vzdělávací akce týkající se udržitelného životního stylu. Všechno se to tak trochu točilo kolem obalu a bez obalu a kolem komunitních sdílení různých věcí. Měli jsme vlastně přednášku o kompostování, dvě právě přednášky na bez obal. Měli jsme tady člověka, který je odborník přes problematiku odpadu. Bylo to dosti pestré. Jedna z přednášek tohoto cyklu se týkala sdílení jídla a jiných produktů. Představily se tři menší iniciativy, které nabídly několik různých cest, jak se dá díky sdílení žít udržitelněji a zároveň vytvářet dobré vztahy v rámci komunity. Asociace místních potravinových iniciativ zastřešuje u nás v České republice rozvoj potravinových iniciativ, které jsou založené na přímém vztahu mezi zemědělci a spotřebiteli. A rozvíjíme zejména tzv. Komunitou podporované zemědělství KPZ-ko. To je způsob produkce a spotřeby potravin, kdy mezi zemědělcem a kupujícím už předem vzniká vzájemný závazek. Pěstitel může dobře plánovat úrodu a spotřebitel přesně ví, co a od koho kupuje. Jsem si našla toho zemědělce, kterýmu důvěřuju, vím, že to dělá tak, jak já chci, a on to pro mě vypěstuje a já mu zapodám ty svoje peníze. Dalšími představenými iniciativami byl místní výměnný systém Pralec, tedy skupina necelé 200 lidí, kteří mezi sebou směňují nejrůznější výrobky a služby, nebo mobilní aplikace Na ovoce. Nám bylo líto, kolik nezužitkovaného ovoce každoročně nacházíme, takže nejdřív vznikla mapa. Takže pokud já objevím nějaké místo, vracím se na něj pravidelně a používám naši aplikaci, tak by bylo fajn podělit se o ten objev i s ostatníma. Nezůstalo ale jen u mapování. Dnes organizace pořádá i vzdělávací semináře, vycházky do méně známých sadů nebo nové ovocné stromy přímo vysazuje. Já bych byla radši, kdyby těch lidí chodilo do sadu víc. Častokrát to mají fakt za rohem vedle svého paneláku. A nebáli se sbírat to volně dostupné ovoce. Jeho tady mraky a je pro všechny.